Serem na nějaký loko, jdem hnedka na Dark Souls. To je důležitá věc. A za A, vidíte, co mám za zbraň, mám katanu. Já jsem začal hrát znova, protože vy jste mě minule nabejtili. S tím nějakým tím bossem, s tou dancerkou, nebo co to bylo. Tak jsem to začal udělat znova, dostal jsem se tam zpátky přesně, tak nějak přesně skoro před to, jak jsme to hráli, když jsem dostal jebejt a tentokrát jebejt nedostanu. Protože budu si to hrát podle sebe, jo? A pojedu dexterity build, protože jsem zabil tady toho cápka s katanou. Tady je ten červený sráč toho sejmu, jak nic, sleduj. Aha. Tady proběhnu. Co je tady? Tady se mi to nějak nelíbí. Tak jdu na druhou stranu. Jeden hit a jsem mrtvej. Jak mě propích, ty vole, zezadu. Haj, sráč jeden ze strany. Noni! Řekl bych, že to není worth tady skákat dolů. Kámo, kde má stamina? Těch 1900 soul jsem stejně nepotřeboval. Jedem to na low level easy club walkthrough. Nepotřebujeme levely. Já si tady jeden po jednom si to rozdám. Tak pojď brácho, pojď. Kámo, sám hraju marksmeny, ale ty vole, tyhle hajzlové jsou ty nejvíc annoying shits on the planet. Nebudem to zkoušet. Dobrý den. Já nevím, tohle mi přišlo, sem nechodili ty stůry. Z nějakého důvodu. Doufám, že tohle není bozoší. A kurva. Ty vole, si děláš prdel, ne? Ty vole! A on mě nějak mrazí, ty vole. Já jsem pomalej. Ale jako je pomalej, sráč. Beru zpět. Pane, jste fit muž. V nejlepších letech. A na půlku jsem se dostal. Tady kdybych měl potky, tak to dám. Třeba bys šel za mnou. Tady do arény. Co? Ne! Jak se můžou i ty nejmenší sráčové healovat, vole? Až ti mě pak trefí takhle oštěpem. To je sračka. Zasranej, vy tomu říkáte zmrzlinář, vole. Zasranej zmrzlinář. Aha. Dobrý. A já nevidím. Ty vole, já teď to vidím. Co dělá? On se nějak rozlobil, že asi... Hele, já si tu zmrzlinu dám, když tě to tak nasralo. Mám se mu držet u koulí, prej. To prej nemá rád, pan zmrzlina. Ty zbraně jsou pomalý. To jo, to jsou, ale... Musím začít pít, vole, když on po mně jde.
A já nemám staminu! Pojď za koule! A daj! Uřízni moje, vole! Řezuj! Řezuj! Dobrý. Easy clap. Takže ty potřebuješ najít nějak jako 5 Lord of Cimbr, všechny posadit na tady ten strůn, aby oni se obětovali a zachránili svět, nebo co? Ty vole, to je nice. Cool. Už jsem zmrzlinářovi uřízl koule, přesně tak. Kam to je cool tohle? Tam je nějaká hrad, nějaký hrad. Fuj. A to je krasavice, hochi. A druhá, a třetí. What? Oni mě osahávají. Ty vole, co? Oni jsou na mý straně? Tyhle krasavice? Jak mě vozí, ty vole, tak to je drsný. Díky, holky! Tam je nějaký cápek, ty vole. Co? No, co jsem se naučil, je nechodit o hlavní cestou. Podívat se, co je tady. Tohle je fakt zvláštní. Tak jo, bábo. O, počkej. Já si můžu mluvit. Aha, kámo, nechtěl si umřít. OK. Prostě tam ti ukazuje brána, že tam máš jít. A co uděláš? Půjdeš do té brány? Budeš blbej? Nebudeš. Podíváš se úplně na druhou stranu, co tam je. A získáš kamaráda a nějaký kosti. Pak otevřeš bránu a jdeš dál. Tak, co vy děláte, hajzlíci? Už vidle, vidlák. Aha, tady je další věc. Tady to budu muset taky useknout. Ne. To jsem nechtěl. A na tady lidi. Já jenom... rituál si tam užijte. Jak se házou bomby? Bombičku. Puuu! Jedna další. Bum. To jsem neměl dělat! Tyba, co ta bába dělá? Ty vole! Ona po mně háže nějaký... Co to je?! No, tak se podíváme, co za dveřma, když to tam tak krásně kvičí. Tady jsou výbušní barály. Ty vole, co to je? Jak tady někdo nemůže se ztratit? Dobrý, krysy jsou v pohodě, vypadá to. Tady se mi nelíbí. Hello there. Ježišmarja, ne! Ty vole, teď to říkám, tady se mi nelíbí ta mlha, ty vole. A tady je mega krysa. Kurva. Tak, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte palec nahoru, kliknout na tlačítko odběru, zapnout si zvoneček, abyste věděli, kdy nové videa vychází. A pokud chcete vidět něco dál z mého života, můžete mi také dát follow na mém Instagramu, Freezebro, a na viděnou dalšího videa.